Jacek, tlak je, ale zatím žádná branka, co tomu chybí? Gól, jednoznačně, ale my ho dáme, nebojte se. Tlačíme se, tam je to na nás vidět a určitě to tam spadne, protože těch šancí je hodně a tohle nemůžou ustát. Jak vy vůbec trávíte tenhle ten zápas? Vy jste jeden z těch mladších hráčů, hraje se o všechno, poslední zápas sezóny. Jaké jste měl třeba spaní? Tak spaní jsem měl, hrozně jsem se těšil. Je to tak, že to vyšlo všechno na tenhle zápas a my si to všechno uvědomujeme a já myslím, že to na nás je vidět a jdem zatím a musíme to zvládnout, prostě žádná jiná možnost tady není dneska. Chcete třeba něco změnit přeci jen do druhé půle? Uvidíme, prostě tlačit se víc před bránu, střílet, musíme víc střílet, protože si my, když nebudeme střílet, tak ho nedáme, takže určitě víc střílet ještě. Díky. Where the streets have no name.